Počkej, dělám profesionální dílo, teď nemůžu. Počkej, já musím. Ahoj. On byl ve vlogu. Je to můj první vlog, kecám. Jsem měl vlog, já už mám zkušenosti. Maminka mě to učila. Tohle je medaile, co dostala máma, když byla malá, tak natáčela na YouTube a dostala to za jeden odběratele a ona prostě to dostala, víš. Ona prostě to dostala, no, protože měla jednoho odběratele, natáčela na Nokia 3310, dělám si prdel, to neměla ani vy. Tak sexy! Páni učitelko! Autista láďa na fode! Je nejlepší klub. A to tam nedáme, jestli je tam dáš,